Takže se dostáváme k tomu úvodu té naší přednášky. Já mám rád většinou, aby lidé měli takový přehled, aby věděli, co všechno bude. A protože my to máme takhle rozkouskovaný, tak já jsem si říkal, že na úvod bych udělal takový celkový přehled o tom pěstování, o ekologickém pěstování a pak se budeme konkrétně věnovat jednotlivým těm bodům. Ale protože některé body tam nejsou a jsou v této prezentaci, tak jsem si říkal, bude dobré, když vám dám trošku ještě takový ucelený pohled a pak půjdeme k jednotlivým těm bodům, jako je ochrana rostlin, výživa rostlin, půda a tak dále. A ta, jak byla tady otázka, jak začít. Takže budeme se tomu věnovat i v jiných bodech, ale důležité je se rozhodnout, jestli budeme ekologicky, anebo jestli si nějak jinak pomůžeme. Když si koupíte zaplevelenou zahrádku, tak je určitě dobré trávu pokosit, pozbírat ji, zorat to nebo to zmulčovat a zaorat, nebo vzít rotavátor, upravit ten terén. To je jakoby takový základ. Je to tohleto řešení je jednoduché a poměrně rychlé. Další roky už jenom odplevelujete tu potenciální zásobu těch plevelných semen v půdě. No, to už zvládnete ručně a motičkou a plečkou a tak dále. Když pěstujete zeleninu, tak je to nejjednodušší prostředek, jak odplevelit půdu. Průběžně odplevelujete během roku. Druhá možnost je, ten první způsob, který jsem řekl, je, že chci hned pěstovat. Takhle jsem to udělal třeba v Lipníku, že vlastně tam byla louka, plevel tak vysoký, takže jsem řekl, zmulčujte to, takže se to zmulčovalo. Pak přijel s pluhem, zoral to a já jsem pak jezdil, srovnal jsem si pozemek a hned jsme pěstovali, hned první rok po louce jsme prostě pěstovali. No, ale já jsem si chtěl, když si tam třeba nedostane technikou a ta země proroste nad těma kořeněma, takže to nejde nic říct. Teď je otázka, jaké jsou tam plevele, takže naštěstí, no, jaké jsou plevele, nejhorší je pír, že jo, asi, to máš na mysli. Jo, takže ten pír zase, když tam nelze technikou, tak buď toto zrýt a rycimi vidlemi to, ten pír vytahovat, anebo pokud nechcete pěstovat hned, tak jak je velká ta zahrádka teda? 900 metrů, takže 1000 metrů čtverečních. Malá technika tam jde, malotraktor by tam šel. Jo, takže stejný postup, jenom s malou technikou. Pokud by to ručně, tak prostě jsou lidé, kteří rycími vidlemi, vezmou pír, vytřepou a nechávají ho uschnout nebo ho někam dají nahromadu, aby tam se zkompostoval. Druhá možnost je, 1000 metrů čtverečních není tak moc, namulčovat větší vrstvu slámy, nechat to tak během roku a v podstatě se zlikviduje všechno, co je pod tím. Takže v podstatě jako to nevít, ale přímo to na to dát tu slámu? No, jako zase zmulčovat, aby byl... To je přesně nevím, co je zmulčovat. Zmulčovat znamená rozbít najemno tu vegetaci, co je na povrchu půdy. Jo? Aby tam nic nebylo, nic nebránilo, nevznikaly tam nějaké prostory. No, pokosení by nestačilo, pokosení. Pokosení by také stačilo a na to můžete dát tu slámu. V jaké vrstvě tak zhruba? Takové dostatečné vrstvě, aby
ten plevel, na kterou růstal, včetně toho píru. Jo, ale typl bych si to, jo, podle toho, jak je to zaplevelený a co tam je, jo, jestli je tam pcháč ještě nebo tak, ale takových 10, 15, 20 cm. Jo, stačí stará sláma, kterou teď zemědělci budou na jaře vyhazovat třeba. Jo. Tak. Takže rady do naší, jo, stačí to takhle. Jinak můžete potom třeba za mnou přijít a můžeme si povídat o jiných tématech, které vás zajímají a nebyly by třeba pro ostatní zajímavé. Takže rady do naší biozahrady. Tohle to je snímek z Nenačovic, kde jsme pěstovali zeleninu. A takhle to vypadalo blíže. Takže si můžete všimnout, že tam závlaha, že tam využíváme nějakou tu černou textilii. Všimněte si, že jsou různé pásy různých plodin zeleniny. Když chcete něco dělat, tak je to většinou, že děláte v mezích zákona, a když pěstujete ekologicky a chcete to mít certifikované a chcete to prodávat, tak musíte pěstovat, musíte být jednak evidovaní, registrovaní a jednak kontrolovaní, jestli pěstujete podle zákona. Takže tohle to je značka pro bioprodukty. A když něco děláme, tak bychom měli také něco dělat tak, aby to bylo účelné, aby to vyjadřovalo tu pravou podstatu. A takže když já něco dělám, tak se dívám do Božího slova a studuji Boží slovo a potom na základě toho, co poznávám, tak měním tu svoji práci nebo přizpůsobuji tu svoji práci a ten svůj život podle toho. Jo, takže v Bibli máme napsáno, že Boží slovo je pro nás dobré, pro každý dobrý čin. Jo, že nás vede v našich životech. Když bychom definovali, co to ekologické zemědělství je, tak je to zvláštní druh hospodaření, který. Ale já tohle to je taková definice, která přišla, ale já říkám, no to není žádný zvláštní druh zemědělství. Ekologické zemědělství je tu od nepaměti. Ale až přišla nějaká ta revoluce v 19. století průmyslová, tak přišlo se na to, pan Libík přišel na to, že nějaké ty prvky ovlivňují ty výnosy, takže se začalo hnojit, začaly se používat pesticidy. A to zemědělství dostávalo jiný ráz, než jak se pěstovalo doposud. Takže ekologické zemědělství bylo základním způsobem pěstování a také bude. Takže to není zvláštní, ale je to normální způsob pěstování plodin. Máme takové v Bibli Boží konstatování, že ta práce na poli a v tom našem životě nebude až tak lehká. Že budeme v potu tváře dobývat ten svůj chléb. Ale pak je tam také zaslíbení, o které třeba Jana mluvila, že tam v Božím království bude práce radosti, nebude namáhavá, bude potěšením. To, co vypěstujeme, to také sklidíme, nesežere nám to ani žádní škůdci, ani žádný jiný člověk, který by nám to ukradl. V ekologickém zemědělství
A i v přírodě vidíte, že koloběh těch látek, takže my něco vypěstujeme, dáváme to na kompost a z kompostu to dáváme do půdy a z půdy zase nám vyroste další produkce, kterou sklízíme, jíme a vracíme zpátky do půdy. V současné době už to tak nejde, ale mnoho lidí má svoje krabičky z bioodpady, kam dávají organické zbytky a nosí si to na své zahrádky, nebo to nosí tomu, kdo tu zahrádku má, takže ty možnosti jsou. Ale také jsou v 3 městech kompostárny už, takže mnoho vesnic a mnoho měst mají své takové sběrné dvory, kam lidé mohou ze zahrádky donést vše, co tam nepotřebují, plevel, listí, a ty firmy, ty kompostárny to všechno kompostují a pak následně na to si můžete ten kompost odebírat. Takže i ta snaha tu je a možnosti. Takže Pán Bůh nás stvořil ke své slávě a my bychom takhle měli i v tom životě a v té naší zahradě to projevovat. Zemědělská výroba a ekologické zemědělství jsou takové dva rozdílné systémy. V jednom tom systému je, že používáme všechny výdobytky lidské vědy, takže se šetří lidská práce a používají se pesticidy, používá se různá chemikálie, a také genetická manipulace s rostlinami, aby jsme vypěstovali co nejvíce množství rostlin na úkor kvality, na úkor složení těch jednotlivých látek, protože Pán Bůh, když něco stvořil na počátku, tak řekl, že to bylo dobré, že už tam nebylo co zlepšovat. Ale člověk si řekl, no já to zlepším. Takže začal různě s tou přírodou manipulovat. Takže tohle to je zemědělská velkovýroba a vedle toho je ekologické zemědělství. Tak jak ve všem jsou extrémy zleva doprava, tak i v tom ekologickém zemědělství jsou na jedné straně lidé, kteří pěstují bez elektriky, bez mechanizace, všechno ručně, bez jakéhokoliv, bez různých výdobytků. A pak je ekologické zemědělství, kde ani nepoznáte ten rozdíl mezi ekologickým zemědělstvím a konvenčním, tím běžným, který vidíte. Takže takové možnosti tu jsou. Ekologické zemědělství se snaží, je to snaha o to, využívat ty místní prostředí, místní lidi, jo, ten místní způsob života a produkci pro to své blízké okolí. To je takový ideál a od toho se odvíjí ty různé další možnosti. Je tam také poznámka, že třeba zaměstnává. Takže kolik si myslíte, že je procent zemědělců ve vyspělých zemích? V nějaké zemi, třeba v Americe, v Anglii, v České republice. Procent ze zaměstnání nebo? Procent lidí, kteří se zabývají zemědělství. 15. No, tak si to podívejte se ve vaší vesnici, v městě. Podívejte se, kolik lidí v městě se zabývá zemědělstvím. 0,1
1% možná. Takže ty procenta jsou velmi nízká, třeba 3%. Jo, 3 až 7%. A záleží na tom, jak ta země jakoby je. Třeba Polsko má více těch zemědělců, ale normálně klasicky třeba Česká republika má méně, 3 až 7%. Takže si vemte, že tento malý počet lidí živí celou republiku. Takže je tlak na ty zemědělce, jo, jsou nízké ceny. A stát dotuje ty potraviny. On sice dotuje ty zemědělce, ale oni jsou tlačeni do toho, že je ten systém tak udělaný, že tlačí ty zemědělce do toho, aby používali všechny ty výdobytky, jako jsou ty pesticidy, jako jsou GMO a tak dále, aby vyprodukovali. Takže ten zemědělec stojí v takové mezi nůžkami, které je stříhají, na kterou stranu se dají. A křesťanský zemědělec je ještě více pod tlakem, protože on chce zachovávat i různá boží nařízení a přikázání, takže je ještě více tlačen. Takže chtěl bych zmínit tuhletu, to si zapamatujte, protože to je boží princip, prevence. Mnoho božích přikázání jsou prevencí. Oni nemusí být příkazem přímým, ale jsou prevence. Nedělej tohle a tohle. Když byli Adam s Evou v zahradě, Pán Bůh řekl ohledně stromu poznání dobrého a zlého, ani tam nechoďte. Jo, takže prevence. Takže se můžeme podívat. Když si zakládáte zahrádku, jo, takže výběr pozemku. Přijdu, podívám se na pozemek, jestli je to jižní svah, severní svah, jo, jaké je tam oslunění, jestli tam nejsou vysoké stromy. Jo, když tam jdete v létě a máte zahrádku a předtím je pás vysokých stromů, topolů a tak dále a vychází tam slunce, tak vy to ani neregistrujete, když je léto. Ale budete mít velké problémy na jaře a na podzim, kdy vy potřebujete naopak co nejvíce světla, co nejdéle. Takže když vám ráno přijde slunko až v 10 hodin, tak se ochuzujete o tu produkci. Jo, takže poloha, nadmořská výška, mikroklima, směr větru a jaká je ta půda, jestli je to dobrá, nebo je jílovitá, jestli je zamokřená a tak dále. To všechno je ta prevence. Zdravá půda. Zdravá půda znamená, kolik mikroorganismů je v půdě, jestli je tam ten mikrobiální život v půdě, protože ty mikroorganismy tvoří tu úrodnou půdu. Ani ne tak složení té půdy a tak dále, jako ten mikrobiální stav v půdě. Je to taková obrovská kooperace mezi těmi mikroorganismy a tou půdou a my potom při pěstování z toho těžíme. Osevní postupy zase, jo, velice důležitý preventivní prvek, protože osevními postupy střídáme plodiny a bráníme tomu, aby se ta půda jednostranně vyčerpávala a bráníme šíření různých chorob a škůdců. Volba plodiny, druhodrůdy, rezistentní odrůdy. Takže volíme ty plodiny. Když budete si teď kupovat semínka, tak se podívejte také, jak ta rostlina, anebo soused bude mít odolnou rostlinu pro třeba suché období, jo, která má mohutný kořenový systém, netrpí tolik škůdci. A můžete, když budete vysazovat třeba ovocné stromky, můžete si nakupovat rezistenty, které jsou odolné proti různým chorobám. Pak jsou třeba odrůdy, které nejsou až tak chutné pro ty
ty škůdce, mají tady pletiva tvrdší a tak dále a tak dále. Já jsem pěstoval jednou, já nevím, 10 odrůd brambor a z toho mandelínka byla jenom na 2 odrůdách. Jo, takže to všechno hraje tu roli, jak být úspěšný v tom pěstování. Když jsem tohle to řekl, vy můžete potom soustředit tu svoji péči jenom na ten pás těch brambor, kde se soustředili ty mandelinky a tam je pozbírat. Jo, nemusíte sbírat všechny řádky, ale můžete soustředit maximum úsilí do tohoto a zúročí se vám to v tom, že rychleji zničíte škůdce. Takže stanoviště, výsadba, směr řádku, spon, datum, tomu asi rozumíte. V ekologickém zemědělství je to o širších řádcích, o širších sponech, aby tam procházel vítr, vzduch, aby osušoval ty listy, aby nebyly plísňové choroby, houbové choroby, aby ty rostliny měly dostatek světla a prostoru. Světlo, teplo, jasné. Biodiverzita, květnaté pásy. Když jsem studoval na vysoké škole, tak nám ten učitel tam říkal, že v přírodě je maximum rostlin prostě všude. Jo? I na poli je plno plevele a tak dále a tak dále. Ale my se snažíme udržet ten stav půdy bezplevelný. Jo, snížit prostě tu biodiverzifikaci na té půdě a pěstovat jenom tu jednu rostlinu. Ale v tom ekologickém zemědělství je, že třeba na poli se nechává ten plevel, pokud natolik neškodí a zakrývá ten povrch půdy, protože v té půdě jsou mikroorganismy, které jsou vděčné za to, že ta půda není holá, že na ní nesvítí to přímé slunce, ale že je zakrytá tím porostem nějakým. Květnaté pásy, prostředí pro různé predátory a pro různý hmyz, takže je to také dobré myslet na to. Péče o rostliny, pleti pro zdušování, závlaha, to všechno způsobuje to, že ta rostlina je silnější, že ta půda je prozdušená, kytřejší, dodává se vzduch pro ty rostliny, není ulehlá. Když je ulehlá zem, třeba ve skleníku hlavně, vy zalíváte, že, aby to všechno dobře rostlo, je tam teplo. Takže ulehlá zem díky zálivce a teplo, tak se vám tam začnou rychle množit mšice, které mají rádi tohleto prostředí. Tak, organické hnojení, kompostování, zelené hnojení, okolní zdravé živé prostředí, podpora predátorů, podpůrné prostředky, jako jsou výluhy, biopreparáty, anebo potom v ochraně nepřímá ochrana lepové desky. Preventivní ochrana rostlin, jo, že je před chladem je přikryjete třeba netkanou textilií. Preventivní ochrana rostlin může být, že je postřikáte s ředěným roztokem mléka proti plísni bramborové a tak dále. A pak jsou záchranná opatření, jako je přímá ochrana rostlin, že postřikáte přímo nějakým prostředkem a je povolený třeba v ekologickém zemědělství a on zničí přímo toho škůdce. Takže základem je prevence. Tady bych se chtěl zmínit o jedné věci, že v tom světě je po celém světě je hlad, takže se snaží experti to nějak řešit. A jak jsem se zmínil, tak se hledají různé možnosti.
Ale pokud není ten základ v tom Božím slově a v tom, jak to Pán Bůh myslel, jako jsou Boží úmysly, a lidé se to snaží řešit svým vlastním umem, tak dospělí experti k tomu, že šlechtění a genetika nám vyřeší ty problémy v těch zemích, kde se hladoví. A ten obrázek byl o tom, že se dávají takovéhle obrázky, které v nás vyvolávají emoce, ale pokud nejsme ukotveni v tom Božím slově, tak ty emoce nás potom vedou k tomu, že děláme nerozumná opatření a řešení. A takže máme různé geneticky modifikované organismy, a které nám způsobí různé problémy, jako například u rýže je použit gen, lidský gen. Jo, a rýže má nějaké specifikum, jak se pěstuje, ale šlechtí se na to, aby se pěstovala v suchu a v různých podmínkách. Jo, takže Boží slovo, my se toho pak dotkneme ještě, nám něco říká ohledně toho šlechtění. Víte někdo, co je napsáno ohledně šlechtění a křížení? Nebudete křížit dva druhy mezi sebou. Takže různé geneticky modifikované organismy. Já bych se, takový příklad je řepka, která je geneticky modifikovaná a je to takzvaná Roundup Ready řepka. To znamená, že odolná vůči herbicidu Roundup. Jo, takže zemědělci zasejí řepku, teď tam zejdou plevele, a takže se to postříká Roundupem. Roundup Ready řepka to vydrží, vesele roste dál, ale všechny plevele jsou zlikvidovány. A teď, co se děje dál? Jo? Všimli jste si někdy, když zemědělci sklidí řepku na poli, jak vypadá to pole za 14 dní? Všimli? Nebo poobílí? Co je tam za 14 dní, když poprší? Sklidí všechno ten kombajn? Ne, jsou tam výdroly. Takže na poli, které jsme sklidili Roundup Ready řepka, zůstane co? Roundup Ready řepka v mladých rostlinách. Co teď, když ta Roundup Ready řepka je odolná proti herbicidům? No? Co s ní uděláme? Tak vědci udělali ještě super herbicid, který zničí i ty Roundup Ready řepku. Tohle to všechno je za účelem, aby se snížila spotřeba herbicidu, jenomže se zjistilo, že se naopak zvyšuje spotřeba herbicidu, jo, tímto systémem. Ale každopádně tenhle ten systém zaručuje co? Že jste závislí na osivu, které je Roundup Ready řepka, jo, je nějak upravené, takže nemůžete si vypěstovat svoje vlastní osivo a jste závislí na dodavatelích těch herbicidů. Takže principem je být neustále na někom závislý. je to neuvážený krok, když přišli z ministerstva zemědělství, bavili jsme se, jo, tak v ekologickém zemědělství jste měli jistotu, že tam 0% GMO.
Jo, to byl základ. Když přišly geneticky modifikované rostliny do naší země, tak se začalo, co teď? Jak se k tomu postaví ekologické zemědělství? Tak aby se neudělalo něco proti konvenčnímu a to, tak se povolilo nějaké 0,10% v ekologickém zemědělství. Já jsem říkal, no jak 0,10? Buď 0, anebo pak už je konec. Jo, buď 0, nebo je konec, protože 0,10 povolených v ekologickém zemědělství je jasné, že když si vyrobíte vlastní osivo, tak z 0,10 to vzroste. Tak už budeme muset povolovat 0,20, 1, 5%. Jo, pořád by to rostlo, když budeme pěstovat vlastní osivo. Takže je to neuvážený krok. Tady je jenom poznámka, co lidé jak přemýšlí. A tohle to třeba tenhle ten způsob byl také poslední kapkou, proč Pán Bůh třeba přivedl potopu. Jo. Spojení člověka se zvířety, to je největší potupa od nepřítele spasení pro Pána Boha. Takže tady máme to přikázání. Nesmíš křížit dvojí druh své pole, nebudeš osívat dvojím druhem semene. V Mexiku udělali takový přirozený postup pěstování a zjistili, že pokud se dodržují ty zásady pro ekologické zemědělství ohledně pěstování, takže že se dosáhlo dobrých výsledků úrody a možná ještě i více než v klasickém zemědělství. Já jsem si říkal, doufám, že si toho nikdo až tak nevšimne, protože to je těžká otázka. Já jsem o ní přemýšlel, jak to může být myšleno. A je to velmi těžká otázka, protože pak bych se měl podívat, nebo v Biblii je paralelní text, kdy je také příkaz, nebudeš se odívat dvojím druhem. Jo? Takže jo, je to takový těžší text a těžko se s ním vyrovnáváme v současné době, kdy se nikdo neobleče jedním lněným plátnem třeba. Ale jako vysvětlení je, ale není tak jednoduché. Takže kvalita půdy pro ekologické zemědělství jako preventivní způsob je velice důležitá. A je to o tom, kolik těch mikroorganismů je v půdě a jaký je stav půdy po té fyzikální stránce, nejenom po té biologické. Tak, kontrolní otázka. Vznik půdy. Jak vznikla půda? Kdo ví? Nikdo neví, jak vznikla půda? Prosím? Jo? Já nevím, já jsem v Biblii četl, že Pán Bůh všechno stvořil. Jo, takže co byla první? No, první byla zem a půda, že? A pak tam byl vznik rostlin. Takže půda už musela být. Půdu stvořil Pán Bůh. Je to tak? Takže lidé přemýšleli trošku jinak ve světě.
A my ten stav půdy, jaký je, my se toho dotkneme potom ještě, jak zakládat tu zahrádku. Ten stav naší země je po potopě. Jo? Takže Pán Bůh, všechno bylo dobré, na povrchu byla půda. Přišla potopa, všechnu půdu z povrchu země zamíchala, promíchala. A jakmile začaly opadávat ty vody, tak ta půda znovu začala sedat. A proto na horách je méně kvalitní ta půda, protože tam se usadil třeba ten písek, jo, nebo jíl, který je těžší. A to nejlepší začalo sedat až v těch údolích. Jo? A když se podíváte na ten relief terénu, tak můžete si říct, když teď už jsou takové ty mapy, kdy letíte jakoby letadlem a letíte těma údolíma a tak dále. Takže takhle, když se na to podíváte, tak můžete zjistit, odkud ta voda, do kterého moře, jak se to tam stahovalo a tak dále. Tak, jo, a když se podíváte na Grand Canyon, obrovské údolí, podívejte se na tu malou říčku. Jo, jakoby, jak dlouho by to muselo trvat, než to všechno by vymlela. A takže řešení je, že se tam protrhla hráz a provalil se ten proud té vody. A když se podíváte na ty stěny Grand Canyonu, nevidíte nikde půdu. Jo? Vědci říkají, že byly prvohory, druhohory, no ale tam taky rostly ty velké, vysoké stromy. Ale z čeho? Z toho kamení, které tam je, jenom z toho písku, který tam je, nikde není půda, jenom je na povrchu půda. Takže půda je základním prostředkem pro pěstování rostlin. Tady jsme se bavili o tom, že důležitý jsou ty organismy v půdě. Takže oni způsobují, že se fixuje dusík. Jsou tam rizobakterie, které poutají dusík v půdě a naleptávají ty horniny a získávají mikroprvky pro tu živinu pro ty rostliny a také rozkládají toxické látky. Já jsem chtěl opět jako ty vrstvy té půdy, že když začneme kopat, jak po nějaké době narazíme na písek, tak ta vrstva může být tak metr nebo kolik může být? Takže jo, když se podívám na ten relief terénu, tak ta úrodná zem, jo, ta orná půda, jo, ta orniční vrstva se různě liší. Takže čím jsem výš, tak může být nižší, že? Někde orají na 15 cm a pak už je kamení. Jo? A čím jdeme do doliny, do údolí, tak se to zvětšuje. A čím jdeme třeba, jo, když pojedeme do Holandska, tak se nám to zvětšuje. A v Holandsku mají takovéhle třeba metrové nánosy. To je nejlepší půdy, proto se jim tam dobře pěstuje. Jo, takže klasicky je, že se oře 25-30 cm. Čím jste výš, tím méně, třeba na 15. Na průměru je tak třeba metr, jako než je písek? Metr je jenom v Holandsku. U nás je tak těch 25-30 cm. Tak vždycky je písek asi? Pak může být jíl. Jíl. Mhm. A pak teprve další věci. Ale v Lipníku je tolik a pak už je písek třeba. Jo, různí se to podle toho, jak, kde, co bylo. Jo, jestli tam bylo jakoby moře, kraj moře, jo, tak jak na písečné pláži. Že je písek, jo, prostě a nad tím je písčitá půda.
Jo, záleží prostě, jak to při té potopě probíhalo, na kterém území. No, takže obdělávání by nikdy nemělo jít do té nižší vrstvy, že? Aby se to mísilo spolu. Když už zajdeme do toho jílu, tak ho obracíme vlastně nahoru a znehodnocujeme tu půdu. Když je dole jíl, tak asi ho moc nechceme mít na vrchu, že jo? Ale můžete si pomoci, že když by byl písek, že si trošku tu půdu vylehčíte třeba, jo. Ale většinou se do podorniční moc nezasahuje, maximálně se to prokytřuje radlama, když je třeba těžší půda, aby voda, která přichází, se vsakovala dolů, aby nebyla na povrchu. Jo, ale to podorniční se nikdy moc nepřiorává. Protože to je taková v úvozovce hluchá půda, která potom jakoby snižuje ty výnosy rostlin. Takže v půdě může být až 28, jo, tady je až 28 tun živých organismů na hektaru půdy. Takže vy, když sklidíte svoji úrodu, tak to, co jste sklidili třeba v bramborách, tak to samé množství je organismů v půdě. To je zajímavé, že? Jaké obrovské množství může být těch organismů v půdě. Pán Bůh to tak dobře udělal, že prostě udělal takový nejekologičtější, nejbiodiverzifikovanější a nejpropojenější systém, který mohl být. Všechno na sobě, všechno spolu spolupracuje a závisí na tom, jak ti ostatní pracují. Takže organické látky způsobují, že se vytváří humus v půdě, který je velice důležitý pro poutání živin půdě, pro kvalitu té půdy, že je zlehčená, že je tam dostatek živin, pojí se s humusojílovitým sorpčním komplexem, který zase poutá ty živiny a uvolňuje je při nedostatku, zlepšuje fyzikálně chemické vlastnosti půdy, je energetickým zdrojem pro ty půdní organismy. Jo, takže my se snažíme dodávat organickou hmotu pro ty mikroorganismy. Není to pro ty rostliny, ale hlavně pro ty mikroorganismy, které to zpracovávají. Když je dostatek humusu, tak ta půda také více drží vláhu. Takže kompostování se budeme věnovat. Ochraně rostlin se také budeme věnovat podrobněji. Jenom bych chtěl, abyste soustředili tu pozornost. Někde jsem četl, že se spotřebuje 10 000 tun látky v České republice, je to starý údaj, možná, že už je to vyšší, možná, že je to trošku nižší. A tak jo, jakoby 10 000 tun dobrý. Ale já jsem si tak začal přemýšlet a říkal jsem si, no jo. Ale ono, a když jsem to převedl do jednotek kilogramů, tak je to 10 milionů. Kolik je obyvatel v naší republice? Kolik? Takže kolik spadá na jednoho človíčka? Kilo. To už je jiný údaj, co? To není tak neosobní, to už je osobní. Na jednoho člověka přijde 1 kilo ochranných látek. Za rok. 1 kilo chemikálií. Co vy na to? Co vy na to? Motivuje vás to, abyste si sami začali pěstovat? Hmm.
Takže tady jsou ty květnaté pásy. Můžu se zeptat, v čem jsou ty květnaté pásy? Dobrá otázka, my jsme se o tom zmiňovali. Květnaté pásy jsou, ještě se tam budeme zmiňovat potom v těch dalších přednáškách. Jednak je to pěkné na pohled, ale my těmi květnatými pásy, tady je třeba lichořeřišnice, ale prodávají se speciální směsi jakoby na květnaté pásy, takže si to můžete vyset záměrně. Je to jakoby naše záměrná činnost, kterou podporujeme různé jednak hmyz, který se živí pilem a nektarem a tak dále, takže podporujeme, ale mnoho predátorů část života se živí právě také třeba pilem. Jo? Jsou závislí na těch květech. Takže aby jsme je podpořili, tak jim dáváme i takhle se nasytit. Můžu se ještě jako na doplnění, to znamená, že to nemá nějaký vliv na tu zeleninu, kterou tam pěstuješ? Nemá. Jak myslíš vliv? Nějaký významnější vliv na ty, pro tu zeleninu? Ne, ne, ne. Ne, to je čistě jenom pro jako vliv by to mělo, kdyby jsme pěstovali zase nějaké rostliny, které kvetou a mají pachový vliv na ty škůdce. Jo, jako jsou afrikány, když pěstujete afrikány, tak se říká, že to odradí ty škůdce, jo, ten savý hmyz, že to odradí a je to taková pachová třeba clona a tak dále. Já jsem trošku skeptický, já jsem měl foliovníky a vysázel jsem u vchodu pás afrikánů a protože to bylo ve foliovníku, tak ty afrikány byly asi takhle vysoké, takže si říkám, to byla dostatečně silná pachová clona. No, a pak když jsem se na ty afrikány podíval, tak byly napadeny mšicí. Což mě udivilo a trošku jsem pozměnil tohleto. Podívejte se, ono to funguje, určitě to funguje, ale ti škůdci dostali výborný čich. Představte si, jo, že se původně neživili takhle tou zeleninou, kterou my teď pěstujeme, ale byla louka. A oni měli nějaký způsob života a něčím se živili. A Pán Bůh jim dal velice výborný čich, aby v té biodiverzitě našli ty pochoutky. Takže oni letěli a zaznamenali třeba tu jednu jedinou rostlinu, která tam byla. Takhle tuhle tu schopnost mají i teď. Takže oni nebudou kvůli pachu, když tam cítí tu rostlinu, oni to poznají, že? Tak oni neřeknou, pachová clona, ne, to já tam nepůjdu. Ne, oni mají hlad. Jo, zvířata kvůli hladu udělají všechno. I člověk. Jo? Když má, jo, já to tak jakoby říkám, no když jdete na nějakou oslavu a je tam švédský stůl a je tam plná hromada ovoce a je tam jedna, já nevím co, jedno kaki, které vy milujete, no nevytáhnete si to jedno jediné kaki a ať si lidi říkají, co chtějí, když to ostatní vás nezajímá. Takže malá inspirace pro vás, jak by mohlo vypadat vaše zahradnictví, vaše zahrádka bio. Tady konkrétně, jak se co pěstuje, tak si budeme probírat. Test
kvality půdy, takže různá biodiverzita. Takové motivační obrázky, jenom abyste věděli, co a jak vypadá. Tohle to třeba je mrkev z vlastního osiva, jo, takže vidíte, že se dá vypěstovat z vlastního osiva velká mrkev. Takže různé naše aktivity, které byly. Tady tohle to je z trhu, kdy jsme prodávali naši biozeleninu v Country Lifeu. To je hlavně, abyste se podívali třeba i na tu biodiverzitu v pěstování řetkviček. Jo, máte různé barvy. Jo, řetkvičky, řetkve. Jo. Takže na té malé ploše maximum různých druhů a odrůd. Takže jsme jeden rok získali ocenění nejlepší jako zemědělec roku. Ono to probíhá i doteď. A to není, že byste byli nejlepšími jako zemědělci toho roku, ale to nějaké jakoby poděkování někomu, kdo pro to ekologické zemědělství něco udělal, tak já to beru, protože je a nikdy to není, že je plno zemědělců, kteří to nikdy neuvidí, tuhle tu cenu. A zasloužili by si to, protože nemají zázemí, nemůžou jak ty lidi tam přivez, uhostit a tak dále, takže jsou tam nějaké podmínky. Takže takhle se pracuje v ekologickém zemědělství. Takhle to vždycky pěkně začíná. Jo, můžete i v ekologickém zemědělství můžete vypěstovat velké rostliny. Já když jsem jezdil ze začátku prodávat na trh, tak byl snad srpen a já jsem tam vezl takový celer, protože jsem ho vysázel do pařeniště a tehdy byl takový teplý, jako teplé jaro, že jsem to riskl a vysázel jsem ho dříve, takže v srpnu jsem tam vozil takovýhle celery a to je kámen úrazu, protože to velké a pěkné neznamená, že to je ekologické. Jo, když mám velkou mrkev, tak každá to nemůže být. Velká paprika, no to nemůže být. Je to tak, Tome? Jo, takže může být, jo. Takže mrkev, zelí. Skvělý dotaz, zodpovíme v ochraně rostlin. Jo? Takže co je tohleto? Jo? Nebo vodnice. Výborně. Tuřin nebo vodnice. Jak poznáme tuřin od vodnice? Vodnice barva. Znáře, když to rozvíjeme tak do oranžova, víc jedna do bíla. Ještě jednou? Je tam rozdílná barva, ten odstín. No, a co je co? Vodnice je taková bílý řez a suží oranžový. Nebo žlutý, že? Nebo žlutý. Skvělý, tak to jsem rád, protože na trhu jeden náš ekozemědělec významný, aby lidi si vodnici nakupovali. Ale tuřin je celkem známý, jo, je zdravý jak tuřin. Takže tuřin je takový to, takže on přejmenoval vodnici na tuřínek a hned to šlo na odbyt. Takže červená řepa, trhy. Takže konec této prezentace. A na semena? Můžeme. Můžeme. Jestli je dobré kupovat si už biosemeno, nebo jestli je to zbytečné, co si myslíte?
česneku předem? Více otázek? Já zapomenu. Takže první otázka, biosemeno, určitě podporujeme biosiváře, je teda mnohdy hodně dražší, několikanásobně. Vyplatí se to? Já ho nakupuji, když jakoby lze. Jo, vždycky je to o vašem zvážení. A pokud nenakoupíte bioosivo, jako ta možnost už je i v normálním zahrádkáři, že semo produkuje, prodává v malých sáčcích pro drobné pěstitele bioosivo, tak si kupujte chemicky namořené. Jo? Zatím ještě jsou osivářské firmy, jako je Moravosit, které dává namořené i semo, ale většinou semo teda moří. Ne všechno, ale moří. Jo, anebo na podzim už si objednat nemořené. Jo, oni jsou celkem to, ale oni vám nebudou 50 cement toho jako vyoddělovat. Předpokládám, že se nedá omořit do biozemědělství, když se právě biosemeno nepoužije, ne? Nebo ano? Samozřejmě, když jsem certifikovaný a tak dále, tak my jsme se jako v našich přednáškách se nebudeme zabývat kontrolovaným ekologickým zemědělstvím, ale ekologickým způsobem pěstování. Jo, podle nebudeme sledovat ty zásady, které jsou v zákoně, ale budeme sledovat ty zásady, které jsou správné bez ohledu na ten zákon. Jo, takže pokud jsme kontrolovaní, tak musíme používat bioosivo, ale protože bioosivo je v naší republice třeba nedostatkové, jo, tak je povolená výjimka. Takže ten kontrolovaný, ekologicky certifikovaný zemědělec, jako jsem třeba já, musím zažádat na kontrolní orgán, prostě, aby mě udělil výjimku. Já musím poslat o udělení výjimky. A ještě tam byla nějaká otázka. A to moření česneku, jestli se může nedělat? Všechno se může nedělat, že jo? I nepěstovat se může nedělat. Ale jo, jako rozumím, já ho nemořím, jo, moření česneku je zase preventivní opatření, ale vy ho můžete namořit něčím jiným, nemusíte nějakou chemikálií. Jo, jako stálo by za zmínku třeba jakoby je hypermangan. No, jo. Sůlka třeba není až tak chemikálie. Jo, jako by moření sůlkou je povoleno v ekologickém zemědělství. Jo, takže je to prevence, jo, aby jsme si tam nezanesli. Samozřejmě, že prevence je už odkud bereme tu sadbu. Jo, aby byla bezvýrozní, aby byla a tak dále.